kázání jsem nazval nový člověk nebo nové já. Nová identita, jak by to bylo. Ano, přesně tak. Nová identita. Nejdřív začneme tady tímto tématem a potom já postoupím, co mě tak napadalo v průběhu toho týdne, co mi tak Bůh dává na srdce, čím žiju, co prožívám. Určitě všichni víte, jsme se stali novým člověkem, když půjdeme do Janova evangelia, do 5. kapitoly, do 24. verše, tak tam si něco přečteme. Janovo evangelium, 5. kapitola, 24. verš. Amen, amen, pravím vám, kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný. A nepodléhá soudu, ale přešel již ze smrti do života. Sláva Bohu. Přečtu to znovu. Amen, amen. To znamená jistě, jistě, pravím vám, říká Pán Ježíš. Kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný a nepodléhá soudu, ale přešel již ze smrti do života. Přešel si již ze smrti do života. No jsme, když jsme měli takový dlouhý debaty, spíš to měl Vašek s Irčou, ale já jsem byl toho taky přítomen občas Palkou u Moravců na Kunčicích. A Míla Moravcová vznášela dotazy prostě ohledně toho, že člověk uvěří nějak tak průběžně a že jako, že věřícím se stává, když jako věří a tohle. A Vašek ji říkal, ale prostě v jednu určitou chvíli musíš prostě se přeci rozhodnout, jestli toho Boha chceš a jestli mu chceš vydat svůj život. Určitá chvíle musí být zlomová. Nejde to jenom tak jako plynule věřit a bez nějakého zastavení se, bez nějakého toho, jak my říkáme, obrácení. A přesně o tom to je. My musíme uvěřit v Pána Ježíše Krista, což jsme většina z nás udělala, tím, že prostě se zastavíme a řekneme si, potřebuji Ježíše do svého života, potřebuji se znovu zrodit, potřebuji se mu vydat, potřebuji Boha. A tady je napsaný, že ten, kdo prostě věří v Pána, tak již přešel ze smrti do života. A to je důležité si uvědomit. Mnohdy jako křesťané, nebo někdy hledáme různý zloduchy prostě za věcmi, které prostě, když si uvědomíme to, že jsme přešli ze smrti do života, tak by nás to vůbec nemuselo až tak zajímat. Ale mnohdy jako charismatičtí křesťané se rádi babráme nebo koukáme se na různé zloduchy, místo toho, aby jsme si uvědomili, kým jsme v Kristu Ježíši. A ono by fůra věcí odpadla. Neříkám, že zloduchy nejsou, jsou, ale není potřeba se jimi až tolik zabývat. Zabývejme se Pánem Ježíšem, zabývejme se, kým jsme v Kristu a ono se to taky bude hned jinak žít. Takže přešli jsme ze smrti do života, to je výborná zpráva. Když si to ráno připomeneš, že jsi přešel ze smrti do života, ať už v jakýkoliv oblasti, ať už v jakýkoliv situaci, řešíš cokoliv, co tě v tom dní potká, nebo co tě bude čekat, tak už si ráno řekni, že už to přešel. Že už jsi přešel ze smrti do života, že už jsi přešel z porážky do vítězství. Že na tebe čeká prostě vítězství, že se v tom Bůh oslaví. Jedna knížka je nazvaná Problémy nejsou požehnání, ale to ne jakoby v závorce, takže jsou požehnání. Takže problémy, když čelíme různým překážkám, tak nás to může to vyvolat dvě reakce. Jedna je, že se poddáme, a druhá je, že to v nás vyvolá to, že tu překážku překonáme v Boží síle. A to je ta lepší varianta. A pojďme se teda učit překonávat překážky v té Boží síle. Můžeme si říct, že jsme přešli ze smrti do života. Že jsme přešli od porážky do vítězství. Už to máme. Bůh nám to připravil. Bůh pro nás předem připravil, je napsáno skutky, v kterých máme chodit. Takže on to vymyslel dopředu. A čeká teďka, když do toho vstoupíme. Budeme dostatečně citliví na Ducha Svatého, když budeme mít s Bohem vztah, tak do těch skutků vstoupíme. V skutku do nich vstoupíme. Mnohdy nás svádí to, že jsme zahlceni různými informacemi a svět nechce, aby jsme do těch skutků vstoupili. A proto nám brání, háže na nás různé problémy, různé
zádrhele, kterými se zaobíráme, a potom nevstupujeme do těch skutků, které pro nás Bůh připravil. Ale důležitý je si udržet tu živou víru, živý vztah s Pánem, a potom, když přijdou ty věci, tak my dokážeme ty podřadné věci odhodit a zaměřit se na Boha, a to je úplně nejdůležitější a nejlepší věc, kterou Bůh nás může potom použít. Takže přešli jsme ze smrti do života. V 2. Korinským, určitě všichni notoricky znáte ten verš, v 5. kapitole, tam vám ho prozradím, 17. verši, tam je notoricky známý verš, budu číst 17. a 18. verš, tam je to, co se stalo, když jsme uvěřili. 2. Korinským, 5. kapitola, 17. a 18. verš. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. Nebo hle, všechno je nové. To všecko je z Boha, který nás smířil sám ze sebou skrze Krista a pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření. Že když se znovu zrodíš, dostáváš nového ducha. To, co je staré, to, co je nefunkční, to pomine. A dostáváš nového ducha, který je sídlem Ducha Svatého. To je centrem tvé osobnosti. Duch přežívá, nehmotná složka přežívá, tělo se rozloží, duše přežívá, duch přežívá, tělo se rozloží. A to, co je skutečné, to, co je gro, je duch. A ten v okamžiku znovu zrození je do tebe vložen nový duch, který je plný Ducha Svatého. Protože si čteme, to všechno je z Boha. Bůh nedává nic polovičatýho. Bůh dává prostě dokonalé věci. Se říká někdy nové srdce a tak dále. A to je ten pokojíček pro Ducha Svatého. Je tam prostě uklizeno, je tam nádherně. Čím víc si připomínáš to, že seš nový, že je v tobě nový duch a že ty máš prostě možnost komunikovat s Bohem naprosto novým způsobem, protože ta nefunkční část, která s ním měla komunikovat, ale nekomunikovala, protože nebyla obnovená. Čím víc si uvědomuje, že v tobě je živý lidský duch, který je plný Ducha Svatého a můžeš komunikovat s Bohem úplně, jak se říká, od srdce k srdci, tak tím si mocnější v Božím království, v Božím teritoriu. Musíme si uvědomovat opravdu svoji duchovní identitu. To, co je v nás to gro, to, co je v nás to jádro, a z toho čerpat. Mnoho křesťanů se dívá okolo. Koukají se, jak stárnou, dělají si z toho vtipy. Někdy je to hořký, někdy je to úsměvný. Je to někdy vtipný, ani nepřijde už. A je to takový, já nevím, no, zvláštní. Koukají se na tělo a koukají se prostě to, co mají před očima, koukají se, jestli jim to hlava dovolí, jestli je rozum do toho pustí, jako, jo, furt jsou tak jako držení, jo, když by měl něco říct ve jménu Ježíše, tak to je rozum jako zadrží, jo, jenom se boje, jakoby je to divný, já nemohu říkat, nevím. Jo? Musíme se dívat na to duchovní. Stala se změna. Stala se změna. Ale teď je potřeba s tou změnou něco udělat. Teď je potřeba tu změnu promítnout od té duše a do toho těla. Ukázat lidem, kým jsme se doopravdy stali. Zjevit to tomuto světu. Ježíš to zjevovat nebude. On poslal Ducha Svatého, který žije v nás, aby my jsme to zjevovali. Aby my jsme ukázali lidem, kdo v nás žije. V Římanům 12.2 je o tom, co máme dělat s tou svojí duší, která se z části obnoví při znovuzrození, část duše se obnoví, ale ten zbytek, to je celoživotní práce, jak už mnohdy tady slyšíme od Vaška, ode mě, od Vojty a od každého dalšího. Takže Římanům 12.2, tam je napsané, a nepřizpůsobujte se tomuto věku, nejbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat své vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Takže
že máme obnovovat se v mysli. Čím se můžeme obnovit v té mysli? No jedině Božím slovem. Lidským slovem to je občas dobrý, občas tohle, ale Boží slovo je to pravé, čím se můžeme a čím se máme obnovovat. Boží slovo je tou skálou. Boží slovo je to pevné, to, co přetrvá. Všechno ostatní prostě bude zničeno, ale Boží slovo bude platit stále, bude platit i na věčnosti, platit teď a bude platit i na věčnosti. Takže máme se obnovit ve své mysli. No, jsem slyšel, že je to i, že se nemáme přizpůsobovat tomuto světu. V podstatě je to, můžeme to brát i taktéž. Ano, nepřizpůsobovat se tomuto světu. V dnešní církvi vzniká mnoho trendů, kdy se přizpůsobujou církve tomuto světu. Církev, jak říká Vašek správně, vždycky bude kopírovat s nějakým zpožděním ten svět. Ty trendy se prostě do té církve budou vkrádat tak, jak tak. Ale jsou určitý hranice, za které bychom neměli. Já se kouknu na internet a furt jak se stěnu, mě to rozčiluje potetovaných. Mě to vadí. Oni uctívají Boha, oni chválejí, jsou to nádherný písně, ale mě vadí, že jsou potetovaní. Já věřím tomu, že třeba si to nesou z minulého života, a někteří ne. A to mě rozčiluje. Protože to si myslím, že není správné a je potřeba na to poukázat. Tetování není dobré. Je to napsané ve starém zákoně a každý, kdo je duchem naplněný, tak mu to Duch svatý dosvědčuje v jeho srdci, že tohle není správné. Proto to musím říct. Někteří křesťané se zabírají alternativní medicinou. Od homeopatik začínají přes nějaký akupunktury a tak dále. To je také špatně. Prostě Bůh nám dá tělo, máme o něj pečovat, máme dostupné prostě nějaké přípravky, nějaké léky. Máme dostupnou modlitbu, která je ohromná moc, ale přitom mnoho křesťanů sahá i po těchto cestách, které jsou křivolakem. Ono to uzdraví, ano, uzdraví. Ale co si to potom veme od tebe pryč? Sebere ti to kus tvého pohodlí. Může tě to zablokovat. Může to způsobit nějakou tragédii ve tvé rodině. Nepouštěj ďábla skrze tyto směry a skrze tyto věci do svého života, do své rodiny. Vypadá to neškodně, ale neškodné to není. To stejné yoga. Byly různý záhadné knížky. Já jsem dřív četl třeba Stopy hrůzy a prostě když to viděl jeden křesťan, tak to bylo po revoluci, on byl takový nadšený, tak mi to vytýkal a vytýkal mi to správně. Když to nebylo úplně vhodným způsobem řečeno, ale měl pravdu, neměl jsem to číst, protože kdo se otvírá hrůze, toho hrůza pohltí. Kdo se otvírá hororům, toho horory pohltí. Kdo se otvírá pornografii, toho pornografie pohltí. Prostě všechno tohle má nějaký důsledky. A tak prostě obnovujme svůj mysl. Nebuďme jako tento svět, tak se přizpůsobí, tak si dám taky tetování, no, tak si dám piercing, tak si dám tohle, tak si dám tohle. Zvaž to. Konzultuj to se svým pánem. Je to pro mě dobré? Budu to potřebovat, Bože, i v budoucnosti? Oslaví tě to nějak? Neoslaví. No tak nemusíš chvátat. Nemusíš chvátat o těchto věcí. Nech je na druhých. Ať oni se s tím zahrávají, ať oni si ničí svá těla. Ty svoje tělo si chraň, protože je chrámem Ducha svatého. Pak je tam ještě co máme dělat s tělem. Takže my se máme proměňovat Božím slovem. V Jakubově listu si čteme, že nemáme mít zapomnětlivý posluchači, takže když něco čteme, tak to nemáme pustit jedním uchem tam a druhým ven. Dobře, když si čteš nějaký volební noviny, tak to pustit jedním uchem tam a druhým ven. Nebo já nevím, když si čteš jídelní lístek, tak to můžeš pustit jedním uchem tam a druhým ven, protože jak si objednáš, tak už seš stejně zaháčkovaný a přinesou ti to, co jsi zobjednal, máš smůlu, ale Boží slovo nepouště jedním uchem tam a druhým ven. Boží slovo se snaž uchovávat ve svém srdci. Klidně si přečti jeden verš ráno, zaobírej se jim i během dne, vzpomeň si na ten verš. Duch svatý ti ho rád připomene. Klidně ho o to požádej. A tam je ještě v tom prvním verši napsaný Římanům 12.1. Vybízím vás, bratři,
pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou Bohu oběť, to ať je vaše pravá bohoslužba. Tam je, abyste sami sebe svá těla přinášeli. Že máme svá těla předkládat Bohu. Na jiném místě v písmu je napsané, že dříve jsme svoje těla propůjčovali nepravosti, ale teď je máme propůjčovat spravedlnosti. Teď mají být to nástroje spravedlnosti. Takže naše tělo má být čisté, má být spravedlivé, má být ve správných postojích, má dělat správné věci. Haleluja. Někdy do vašeho života může vniknout nějaká věc, která se vám děje nespravedlivě. A v tu chvíli já když vidím, že se mi děje nespravedlnost, když to zaregistruji, tak řeknu, Bože, tady tohle nespravedlivé jednání vůči mě a já to po ďáblu budu chtít vrátit. Moc se jmenuje Ježíš. Mně se děje tohle a já to chci vrátit v tomhle a v tomhle. Prostě, teďka se mi děje, že mám nepokoj, teď mám tohle a tohle a já chci za to pokoj, zdraví třeba a radost. Jo, přijde nějaká věc prostě do vašeho života, která vás okrádá, děje se vám něco nespravedlivé, někdo vás třeba naštve z něčeho a vám to udělá způsobí nějakou nepohodu, třeba finanční újmu nebo něco, tak si to nárokujte. Moc na jméno Ježíš. On to Bůh nezadržuje, ale ďábel vám na něco šál, vám se děje nepravost. A v tu chvíli řeknu ve jménu Ježíš, já si nárokuju prostě ty dobré věci, které mi ďábel tady ukradl skrze tohle a tohle jednání. No a ono se to vrátí, nebojte se. Bůh se nenechá posmívat a Bůh, jsme zřítelnici jeho oka. Jednou, když jsme mluvili o té obnově té mysli a celkového křesťanském životě, tak jsem slyšel názor jednoho bratra a ten říkal, já se měnit nebudu, já jsem takový a takový zůstanu. Takový člověk, když něco takovéhohle vyskne, tak to je v podstatě jako kletba. Když si to uvědomíte do důsledku, tak ten člověk říká, jsem takový a takový zůstanu, v tomhle jsem vyrostl, nebo něco takového. To je hrozný nesmysl. V tu chvíli bych nejradši s tím člověkem zatřásl a řekl bych mu, tohle už nikdy neříkej o sobě. Radši se obnov ve své mysli, prostě radši dej průchod Božímu slovu a Duchu svatému ve svém životě. Aby ti ukázal, co třeba pro tebe má připraveno, abys byl natěšený a abys mohl se rozvíjet. Protože minule jsme slyšeli o tom rozvoji a to bylo velmi pěkné kázání, takže můžeme se rozvíjet a můžeme růst. Bůh po nás chce ovoce, Bůh nechce sklízet prostě nějaký vysušený tam hrušky, jabka, přezrálý pes, padlý. To vůbec nechce nic takového, nebo malý nějaký nedomrlý. Bůh chce z nás sklízet ovoce. Bůh chce, aby jsme nesli hojné ovoce. To je Otcův záměr prostě pro nás hojnost. Nebo jednou jsme byli s manželkou, a to ještě Tomik nebyl na světě, myslím s Anetkou, jsme byli v jednom sboru a vzali jsme známí a tak jsme chválili, bylo to podobné hodně jako u nás a tak jsme vyznávali to, že jsme prostě vítězové a že se radujeme a tohle a pak ten člověk dotyčný, který jsme ho tam vzali, tak říkal, no dobrý, ale vy jste furt tam jenom se vyznávalo, čím jsme v Kristu a ten život jakoby nic. Tak já jsem tomu moc nerozuměl, protože my jsme přeci v Kristu, my nejsme mimo něj. Náboženští křesťané oddělují život v Kristu a život jakoby normální, ale to není takhle. Buď je život v Kristu, nebo je život bez Krista. To je jednoduché. A proto my rádi vyznáváme, kdy jsme v Kristu, protože to je naše identita. A tím my se zaobíráme. Ono se to zdálo neúplný, on chtěl asi slyšet i ty negativní stránky, a tak jako to přijde do života samo. Nemusíme se o tom bavit, zpívat se a pozbuzovat se v tom, jak jsme slabí tělesně a já nevím, co dál. Vyznávejme prostě tím, kdy jsme v Kristu a že prostě Bůh má pro nás plán. Takže tohle, to je to, co jsem chtěl říct tomu novému stvoření. Ono je to daleko obsáhlejší téma, ale já chci ještě říct něco, co jsem tak jako prožíval. Občas se začnu modlit v jazyku a moje hlava se najednou po chvíli to zaregistruje a začne mi tam klást jako odpor. A říkám, proč se modlíš?
tohle, něco se děje, jo, a tohle. Ne, prostě, můj duch se chce modlit a není to závislý na mojí hlavě. Není to závislý prostě tohle, já se chci, tak tomu dám průchod a modlím se v jazyku. Takže je úžasný, že ten duch si to opravdu řídí. Když dáme průchod Duchu Svatému, tak ono ovlivní toho našeho ducha. A ono to nové z nás vyřine samo. Jo? Takže prostě někdy hlava klade odpor a říká, třeba ty tomu nerozumíš a tak dále a tak dále. Ale prostě nechme to plynout, buďme v duchu. Ono se to někdy, on si to Bůh určitě použije. Potom jsem zjistil, že je pěkné třeba vyznávat Bohu lásku. Občas mu vyznávám lásku a je to něco úžasného. Nejde to nařídit, není to nějaký jakoby jeden z bodů modlitby, že by si to měl odškrtávat, tak nejdřív udělám tohle, pak se pomodlím za tyhle lidi, pak teda Bohu vyznám lásku a pak už můžu skončit a zapnout si televizi konečně. Prostě to musí přijít do tvého života, jak se říká, přirozeně. Ale já tě chci povzbudit, že to není nic špatného a že to můžeš dělat svému manželovi nebo manželce. Taky vyznáváš lásku. Taky řekneš občas, že ji miluješ nebo jemu. Prostě to je přirozený, to se takhle dělá. To jako není nic na tom špatného a to můžeš dělat i s Bohem. Protože s ním seš ve vztahu. Taky jsem si na modlitbě uvědomil, že můj život nepatří mně. Je to dost extrémní pozice, ale ve skutečnosti to tak je. Můj život patří Ježíši. A proto já chci co nejlépe slyšet Boha, abych věděl, jak se chovat a abych žil podle té jeho vůle. Takže já nepatřím sám sobě, to je taky dobrý zjištění. Patřím Ježíši a on řídí můj život a potom je na každém z nás, do jaké míry ho pouštíme do těch situací, do svého života. Potom jsem si uvědomil na modlitbě, že Bůh je trpělivý, že má jako se mnou velkou trpělivost a s každým z nás, že prostě, když se nám něco na postý nepodaří, tak on neřekne, jej, dámane, jak dlouho už, prosím tě, tohle. Dokonce o tom kážeš prostě, co zase děláš. Prostě už jako fakt ne. Prostě tento týden s tebou končím až od příštího týdne třeba. Ne, Bůh je prostě stále jako, když se nic nestalo, on to registruje, ale nevyčítá, jo, mi to nebo takhle. Že Bůh je trpělivý, Bůh je Bohem druhé šance, že vždycky může začít od znovu říct si, jo, to jsem zase, no zase se to nepovedlo, jo, promiň Bože. A on prostě je úplně v pohodě, on to nerozhodí a říká si, jo, tak aspoň, že to vnímá, to je super, že se chce měnit a on to v síle ducha, to jednou prostě se mu to povede. Jo. Potom jsem si uvědomil, že chvála vše porazí. Něco jako, jak se říká v těch pohádkách, láska vše porazí a opravdu chvála vše porazí. V podstatě chvála je vyjádřením lásky. Chvála je vyjádřením lásky k Bohu a chvála vše porazí. Když prostě se necítíš a tohle, četl jsem takový citát, že když se necítíš na modlitbu, tak se modli tak dlouho, až se na ní začneš cítit. To napsal Kolenda, nebo tohle bylo na Facebooku, tak se mi to líbilo. A přesně tak to může být i s chválou. Občas se necítíš chválit Boha. A tak ho začni chválit a chval ho tak dlouho, až se na to začneš cítit. Až se ty emoce srovnají, až se to dá prostě dokupy, až to začne šlapat podle Božího řádu. Až to začne šlapat podle tvého skutečného já. Ne podle toho těla, ne podle té neobnovené duše, ale podle toho ducha, který je v tobě. Haleluja. Takže je úžasný, že jsme novými stvořeními. Je úžasný, že máme před sebou i kdo je takový snaživej. Já taky rád zdolávám překážky, že můžeme obnovovat tu mysl Božím slovem. Že to je prostě takový dlouhodobý plán. Ten krátkodobý, ten aktuální máme prostě splněno, jsme znovu zrození, díky Bohu za to. Ale teď je obnovování té mysli a umrtvování těch skutků těla tím duchem. To znamená dávat průchod víc Duchu Svatému než těm tělesným sklonům. Haleluja. A ve všem tom ti musí dát moudrost Duch Svatý. Občas někdo to přeprne do předuchovnělosti, že lidi pak zapomínají žít.
ale jsme na tomto světě, takže žijí, vydělávej peníze, přemýšlej nad prací, přemýšlej nad věcma, nenech se zmást, ale buď ve silném spojení s Pánem. On ti bude ukazovat, co je prioritou, bude ti ukazovat ty věci prostě z toho pravého pohledu a to je úžasné. Takže já se teďka budu modlit. Děkuji, Pane, za to, že jsi nás utvořil zcela nově. Děkujeme ti za to, že ať se na nás třeba zvnějšku moc toho nezměnilo. Takže vevnitř jsme noví a jsem ti vděčný, Ježíši, za to, že se dotkl našich srdcí, že nám dáváš každý den novou šanci a příležitost být tobě blíž, tebe více poznávat. Děkuji ti, Pane, že můj život nepatří mně, ale patří tobě a že nemusím mít o ně nějakou obavu, strach, ale prostě ty se o vše postaráš, protože ty jsi Bůh, který zaopatří, to je tvé jméno. To je tvé jméno a to platí, Pane. Tak tě vyvyšu a chválím, děkuji ti za to, že nás vedeš, Pane, prostě do věcí, hlubš tobě, více do toho vztahu, protože tohle přežije. Nějaký, něco, co se naučíme, nějaký metody, to nepřežije, ty za chvíli opustíme. Nebo si je překopáme, ale ten vztah a ten život, který plyne z tebe, to je to nejdůležitější, co máme, Pane. A tak toho si vážíme, do toho hodláme investovat. Děkujeme ti, Ježíši, jeden za druhého. Děkujeme ti, že můžeme cítit tady a vnímat tvoji přítomnost na tomto místě. Děkujeme ti, že Duch Svatý je mezi námi přítomen, protože je v nás, Pane. A kdykoliv se scházíme, tak Duch Svatý oslavuje tvé jméno Ježíš. A to je úžasný. To je úžasný, prostě my se spojujeme na té duchovní rovině a je to daleko silnější než cokoliv jiného. Tak tě vyvyšuji, králi, slavím tvé svaté jméno, děkuji ti za to, že nás budeš chránit i v nadcházejícím týdnu. Prosím tě za ty volby, Pane, aby jsme věděli, koho vytáhnout, koho zaškrtnout, jak to udělat, aby jsme každý se mohli rozhodnout podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Děkuji ti, Pane, že každý jsme jiný a že každý máme právo volby, protože žijeme v demokratické zemi. Sláva tobě, Ježíši, tak žehnáme naší zemi, ať se dobře rozvíjí, ať jde kupředu, Pane, prosím, chraň nás, uči všem genderovým ideologiím a dalším věcem, chraň naší zemi, chraň rodinu, Pane, prosíme a žehnáme tomu projektu Stále ty kořeny, aby prostě přicházeli do škol tady tyhle hodnoty, aby se poukazovalo, že jsme křesťanská země, aby se poukazovalo na tebe, Ježíši, v konečném důsledku. Děkuji ti za to, že se tady tenhle projekt ujmul, tak jim dávej sílu těm lektorům, dávej sílu lektorům, který chodí tady na základní školu do Žamberka, aby ty děti je poslouchali a aby si z toho brali to nejlepší, aby se ty vztahy zlepšovaly, Pane, aby do těch dětí byly zasívány tvé hodnoty, tak tě vyvyšu a chválím. Děkuji ti za dnešní úžasný den, který si pro nás, Pane, připravil. Děkuji ti za skutky, do kterých můžeme dnes vstoupit, ne zítra, dnes vstoupit. Nestoupit, nenecháme to na zítra, říkáme, že do ní vstoupíme. A zítra budou jiné skutky, protože my jdeme od slávy k slávě, takže zítra to bude ještě slavnější. A my tě za to chválíme a vyvyšujeme. Amen. Amen. Amen.